Vítám ve jménu Pána Ježíše Krista, teď se nacházím v Dremenu. Je to kousek od hlavního města Osla, takže teď jsem tady na tomto místě a dívám se, rozlížím se, jak město vypadá Dremen a haleluja, modlím se tady na ulicích a chodím po ulicích a sleduji situaci, jak to tady vypadá, a ráda bych se s vámi teďka podělila krátce z Božího slova. Haleluja. Takže připravte své srdce, připravte svoji mysl, aby to slovo, které dneska bude řečeno, aby přišlo do vašich životů, aby vy jste přijmuli to, co to slovo Boží říká. Protože pokud přijmete to, co Boží slovo říká, tak váš život nezůstane stejný. A o to jde, aby my jsme proměňovali se na základě Božího slova. Protože sám Ježíš je to slovo. Jan 1. kapitola, 1. verš říká, na počátku bylo slovo a to slovo bylo u Boha a to slovo bylo Bůh. To znamená, slovo se rovná Bůh. Takže Boží vůli je, aby si byl plný Božího slova. A aby si činil to, co říká Boží slovo. Protože když budeš plný Božího slova a budeš činit, co říká Boží slovo, tak já ti chci říct, pak budeš žít opravdu ten efektivní život na této zemi a naplníš ten plán, který máš naplnit na této zemi. Amen. Každý z nás je povolaný. Pokud ty si myslíš, že nejsi povolaný, to není pravda. Každý z nás má povolání od Boha a nenarodil se s náhodou a nejsi tady náhodou. A když si přijal Pána Ježíše do svého srdce, tak začíná ta cesta, haleluja, ta tvoje cesta s Bohem. A Bůh vlastně začne na tobě pracovat, začne tě proměňovat a připravovat na tvoji službu. Amen. Někdo by to chtěl hned brzo, když je krátce spasen, tak už by chtěl dělat velké věci. Je to proces. Je to proces podle Božího slova, takže já tě chci pozbudit. Amen. Buď v Božím slově. Přemýšlej Boží slovo. Haleluja, miluji jeden verš Bible, já miluji více veršů, ale tento verš si zapamatuj dobře a přemýšlej nad ním. Jozue 1.8, kniha tohle zákona, ať se nevzdálí od tvých úst, rozjímej nad ním ve dne v noci, abys mohl bedlivě dodržovat, co je v něm zapsáno. Potom tě bude provázet zdár a potom budeš jednat prozíravě. Takže pokud tento verš přijmeš a začneš přemýšlet Boží slovo, začneš činit Boží slovo, tak pak, haleluja, uvidíš průlom ve svém životě a naplníš dokonalou Boží vůli. Haleluja, tě chci pozbudit, aby si opravdu přemýšlel Boží slovo, aby si zůstával v Božím slově, protože je potřeba, aby tvá mysl byla proměněná skrze Boží slovo. Amen. Protože přirozená naše mysl není stejná jako Boží mysl. Boží slovo říká, že Boží úmysly jsou jiné než lidský úmysly. Amen. A Boží vůle je jiná než lidská vůle. Tělo a duch nejdou vlastně dohromady. Tak to je. A že pokud chceš žít ten Boží život, pokud si přijal Pána Ježíše do svého srdce, tak já ti chci říct, začni číst Boží slovo. Ať Boží slovo se stane součástí tvého života. Já tě chci pozbudit, aby Boží slovo se stalo součástí tvého života. Aby si začal činit, co říká Boží slovo. Aby si přemýšlel, co říká Boží slovo. A pak naplníš ten dokonalý Boží plán ve svém životě. Amen. A neexistuje situace, kdyby si nezvítězil. Protože Boží slovo říká, že my vždycky slavně vítězíme v tom, který si nás zamiloval. A Filipským 4. kapitola 13. verš říká, všechno mohu v Kristu, který mi dává sílu. To znamená, ty můžeš všechno v Kristu, který ti dává sílu. Neexistuje nic, co by si nemohl v Kristu Ježíši. Můžeš všechno v Kristu Ježíši. To říká Boží slovo. Už záleží na tobě, jestli to přijmeš do svého života, toto slovo. A já ti k tomu žehnám ve jménu Ježíše Krista, aby Boží slovo opravdu bylo v tobě. Amen. Aby se začalo projevovat skrze tebe. Haleluja, protože ty nejsi jen tak nějaký člověk, ty jsi vyvolený Bohem. Amen, jsi vyvolený a jsi vyvolená Bohem za určitým záměrem.
ty jsi nebyl vlastně stvořen k nějakým normálním úkolům, ale nadpřirozenému životu. Já minule jsem mluvila o tom nadpřirozeném životě, že máš žít ten nadpřirozený život, který Bůh pro tebe připravil, že pokud nežiješ ten nadpřirozený život, že hřešíš. Amen? Protože Bůh za to zaplatil svůj vlastní život. On se nechal ukřižovat, aby ty si žil ten nadpřirozený život. To znamená život zázraku a divu. Amen? Pokud to přijmeš, budeš to zažívat. A Bůh si přeje, aby si zažíval ty zázraky každý den. Ne jednou za měsíc nebo jednou za půl roku. Každý den, aby si zažíval ty zázraky. A aby si mohl zažívat ty zázraky, je potřeba, aby si byl budován Božím slově. Amen. Stejně jako je potřeba, aby si měl společenství Božího lidu, aby ty si mohl růst, protože to říká Boží slovo, že my nemáme opouštět společná zhromáždění, neopouštěj společná zhromáždění, pokud ty si myslíš, že sám obstojíš, není to pravda. Ty jsi úd jednoho těla, to říká Boží slovo, že my jsme údy jednoho těla, amen, my jsme tělo Ježíšovo a hlavou je Ježíš Kristus, takže ty jsi ten údem toho těla a ty máš být součástí toho těla. Amen, to ne se stranit a být sám. Pokud si myslíš, že sám obstojíš, neobstojíš. A mnoho lidí, a znám je, nemají společenství Božího lidu. Haleluja. Nebo nechodí na správné místo a stále se modlí a čekají na nějaký zázrak. Já ti chci říct, modli se, Bůh určitě ti odpoví, kde je tvé místo. A dovol Bohu, aby uzdravil tvé srdce a běž zpátky. Haleluja, do církve, běž do společenství Božího lidu, protože tam budeš mít ochranu. Já ti chci říct, že mluvím ze svých vlastních zkušeností, protože kdysi, když jsem byla krátce spasená, když jsem přijala Pána Ježíše do svého srdce, jsem měla problém. Jsem měla opravdu problém navštěvovat církev, protože jsem viděla tam různé věci, které se dělí a já jsem s tím nesouhlasila. A tak jsem odešla, říkala jsem si, já budu sama, budu mít Boží slovo, budu se prostě modlit, všechno bude v pořádku, já nepotřebuji obecenství Božího lidu. Bůh začal ke mně mluvit, že jsem pyšná, že se mám pokořit a vrátit se do společenství Božího lidu, že to je jeho záměr. A ukázal mě, že církev nebo společenství je to rodina, kde ty máš tu ochranu, mě ukázal, že je to rodina, kde já mám ochranu, takže ta církev vlastně mě chrání a bojuje za mě jako celek. Amen. Takže když jsem součástí té církve, mám tu ochranu. Haleluja. Pak mě ukázal, že mám požehnání skrze tu církev a pomazání. Amen. Nic nejde bez pomazání. Haleluja. Ježíš Kristus byl pomazaný. On byl naplněn Duchem Svatým, byl zmocněn Duchem Svatým a pak mohl činit ty zázraky a divy. Podívej se na život Ježíše Krista, když se podíváš do Bible. Haleluja. Dobře, byly tam situace, kdy on byl sám. Ale pokud se podíváš, převážně pořád byl s lidma. Měl obecenství s lidma. Měl i obecenství s hříšnýma lidma. On sám říkal, že on přišel zachránit hříšníky a ne spravedlivě. Protože lidé mu to vyčítali. Amen. Haleluja. Proč? Ale každý, který k němu přišel, s kterým byl a měl společenství, byl uzdraven a byl osvobozen. Amen. Ty potřebuješ společenství. A já jsem tenkrát činila pokání a říkám, Bože, tak kam mám jít, kde je to mé místo? A Bůh mě říkal, vrať se zpátky, odkud jsi odešla. Tak jsem se vrátila zpátky, omluvila jsem se, že jsem odešla, omluvila jsem se, že jsem byla pyšná, protože jsem si myslela, že jsou lepší než ty ostatní. Amen. A začala jsem chodit, začala jsem se postit a stala jsem se součástí toho těla. Amen. Haleluja. Takže se zapoj do Božího díla, zapoj se do společenství a pak se zapoj do Božího díla. Modli se, haleluja, začni pracovat na tom Božím díle, protože Bůh očekává, že budeš pracovat. A já ti k tomu žehnám ve jménu Ježíše Krista. Haleluja. Ještě na závěr bych chtěla, aby jsme se podívali do Božího slova. Takže 1. Korinským, haleluja, slava Bohu. Pojďme se podívat do Božího slova. Takže 1. Korinským
Desátá kapitola, 23. verš nám tady říká, všechno je dovoleno, ano, ale ne všechno prospívá. Všechno je dovoleno, ano, ale ne všechno přispívá k společnému růstu. Nikdo ať nemyslí sám na sebe, nýbrž ať má ohled na druhé, na druhého. Jeste všechno, co se prodává v masných krámech a pro své svědomí, se nepotřebujete na nic ptát. Hospodinova je země i její plnost. Amen. Haleluja. Takže Boží slovo nám tady říká, všechno je dovoleno, ale ne všechno prospívá. Haleluja. Všechno je dovoleno, ano, ale ne všechno přispívá ke společnému růstu. To znamená, sice jsou ti dovoleny různé věci. Amen. Bůh tě neomezuje. Mnoho lidí nechce jít za Bohem. Víte proč? Protože si myslí, že musí dodržovat nějaké nařízení a příkazy. Jo, proto nechtějí Boha. Amen. Ale pravá svoboda v Bohu, amen, je to, že já svobodně se rozhodnu nehřešit. Amen. Že já si vyberu, jak je tady napsáno, všechno je dovoleno. Amen. Já si vyberu, co budu dělat v ten daný okamžik. Ale taky vím, když se rozhodnu prostě špatně a pokud se rozhodnu dělat věci, které nejsou v pořádku, tak musím očekávat, že to přinese nějaký výsledek. To znamená ovoce. Všechno poznáš po ovoci. Amen. Pokud cokoliv děláš ve svém životě, podívej se, jaký ovoce to přináší. Jestli je to pro slávu Boha, možná máš zaměstnání, kde se trápíš. Já ti chci říct, toto není Bůh, protože Bůh ti nedal trápení. Amen. Trápení ti nedává Bůh. Bůh ti dává pokoj a Bůh ti dává radost. Haleluja. Je potřeba, aby se zamyslel nad tím, jestli to přináší Boží slávu. Haleluja, že ty jsi zaměstnán zrovna v tomto zaměstnání, protože Bůh má s tebou plán, to znamená, On má s tebou dokonalý plán. A když ty seš v pravé Boží vůli, ať seš kdekoliv, haleluja, tak ta pravá Boží vůle, máš v tom radost, máš v tom požehnání, máš naplněnou každou potřebu. Teďka nemluvím o tom, že přichází různé zkoušky, různé prostě testy. Jo, všechno přichází, překážky nějaké do našeho života, to je něco jiného. Já mluvím o tom, že pokud je to ta pravá Boží vůle, že máš v tom radost, že máš v tom požehnání, máš naplněnou každou potřebu. Amen. Haleluja. Takže všechno je mi dovoleno, ale ne všechno přispívá ke společnému růstu. Ve všem má být vidět růst. Duchovní růst, amen, ve tvém životě. Když rosteš, je to dobře, to známka toho, že jdeš dobře, amen. Proto nám zkouší, proto nám tomu slouží zkoušky, protože Boží slovo nám říká, list Jakubův, první verš, druhý verš, mějte z toho jen radost, moji bratři, když na vás přicházejí rozličné zkoušky, když osvědčili se v nich vaše víra, povede to k vytrvalosti a vytrvalost, ať je dovršena skutkem, ať jste prostí všech nedostatků. Amen? Haleluja. Takže proto máš i zkoušky, oni ti pomáhají k růstu. Amen, aby si mohl růst, přijde něco do tvého života, přijdou zkoušky. Bůh nás zkouší. Amen, haleluja. Někdy jsem slyšela, jak mě říkali lidi, ale ne, nepřijdou zkoušky, to není v pořádku. Přijdou, protože ty zkoušky, haleluja, ti pomáhají vyrůst. A to je záměr ve tvém životě a Boží záměr, aby ty si rostl. Do čeho? Do plnosti Boží. Amen, pojďme se podívat na ten list Jakubův. Ty máš... Haleluja, takže list Jakubův, ještě se vrátíme do toho 1. Korinským, 10. kapitola, dej si tam záložku a podíváme se teď, haleluja, list Jakubův, pojďme se na to podívat, co nám tady říkají o zkouškách, takže list Jakubův, 1. kapitola, 2. verš, měj se z toho jen radost, moji bratři, když na vás přicházejí rozličné zkoušky, vždyť víte, že osvědčili se v nich vaše víra, povede to k vytrvalosti a vytrvalost, ať je dovršena skutkem, abyste byli dokonalí a neporušení, prostí všech nedostatků, vidíš? Takže skrze ty zkoušky rosteš do plnosti, do dokonalosti, amen, skrze Ježíše Krista, ano, haleluja, spíješ do dokonalosti, protože kdo je dokonalý? Ježíš Kristus. Lidé jsou nedokonalí, dělají chyby, amen, ale skrze Krista Ježíše my spějeme
k dokonalosti, do dospělosti. Amen. Haleluja. Takže všechno, co se děje, tyto zkoušky a testy prostě nám pomáhají k růstu, aby jsme vyrostli do dospělosti. No máš stejné? Haleluja. Když se narodí miminko, a miminko musí růst. Amen. Máme miminko, že? Předškolní věk, školní věk, pak je mládež, teenagery, mladí, a pak je dospělý člověk. A tak je to přesně v duchu. Amen. Nejde přeskočit z miminka do dospělosti, ale prostě všechno přispívá k tomu růstu. Haleluja. A my jako tělo, my rosteme taky, jako jednotlivec, jako tělo vlastně rosteme. Haleluja. Do dospělosti. To je Boží záměr. Haleluja. Takže pojďme se podívat znova do 1. Korinským 10. kapitola. Přemýšlej nad tím dnes, co tady slyšíš. Amen. Haleluja. 24. verš. Nikdo ať nemyslí sám na sebe, nýbrž ať má ohled na druhého. Amen. Takže Boží slovo nám říká, že nemáme myslet na sebe, ale máme mít ohled na druhého člověka. Amen. Na to druhého máme dávat přednost těm druhým před sebou. Haleluja. Pokud toto všechno děláš, haleluja, a přispívá to k společnému růstu, pak je to v pořádku. A já tě chci pozbudit na závěr. Pokud nemáš církev, opravdu se modli a začni navštěvovat církev. Haleluja, kde se káže Boží slovo, kde se projevuje Duch Svatý, to znamená ovoce Ducha Svatého. Amen. Pokud se tam neprojevuje ovoce Ducha Svatého, není něco v pořádku. Modli se a Bůh ti ukáže sám. Takže ještě si přečteme list Galackým, 5. kapitola, 22. verš. Tam najdeš, haleluja, ovoce Ducha Svatého. Haleluja. Slava Bohu. Chvála Bohu. Amen. Já teďka nedávno jsem mluvila prostě s jednou ženou, která uvěřila v Pána Ježíše už před několika lety, a my jsme stáli prostě na zastávce metra, a než přijelo metro, tak jsme se prostě spolu bavili a ona začala kouřit a já jsem se ptala, je to v pořádku, že prostě kouříš? Ona říká, jo, je to v pořádku, že kouřím. Ale to není v pořádku, když já hřeším, tak to není v pořádku. Amen. A Bůh nechce, aby prostě jsme zhřešili, aby to naše tělo dál prostě hřešilo, ale aby jsme spěli do dokonalosti. Amen. Můžeš věřit 20 let a můžeš být duchovní miminko, ale zase můžeš věřit třeba krátce 3 roky a můžeš být i dospělý člověk. Proč ne? Každý ten růst má jiný. Amen. Haleluja. Záleží na tvém otevřenosti srdce. Pokud otevřeš srdce k Bohu, haleluja, tak pak prostě Bůh může jednat ve tvém životě, ale záleží na tobě. Vždycky je to na tobě. Tam máš tu svobodu se rozhodnout. Amen. To není příkaz, ale to je svoboda. Ty se můžeš rozhodnout. Amen. A já ti k tomu žehnám, aby se správně rozhodl. Haleluja, protože nikdo jiný to za tebe nemůže udělat. Jenom ty sám. A ty ve spolupráci s Duchem Svatým. Amen. Haleluja. Takže pojďme na závěr si tady číst ovoce Božího ducha. Takže 5. kapitola, 22. verš. Ovoce Božího ducha však je láska, radost, pokoj, trpělivost, laskavost, dobrota, věrnost, tichost a sebeovládání. Amen. Takže vyhledej si společenství, kde se projevuje láska, radost, pokoj. Amen. Haleluja. Dobrota, věrnost. Bůh ti to ukáže. Pak kde jedná Duch Svatý. Haleluja, ty to vnímáš, tu přítomnost Boží. A můžu vám říct, není nic lepšího, haleluja, než Boží přítomnost. Nic jiného se nedá prostě tím vyrovnat. Já vám můžu říct, že prostě já to dokážu porovnat a umím to porovnat proto, protože než jsem přijala Boha, já jsem byla nevěřící člověk, já jsem opravdu byla ateista. A vím, jaký život jsem žila a nejsem na to vůbec hrdá dnes a stydím se za to, ale vím, že Bůh už za to zaplatil, za všechny mé hříchy. A já, když jsem se setkala s Ježíšem, já, když jsem viděla velké světlo a vnímala jsem pokoj a slyšela jeho hlas a on mi řekl, neboj se, já tě zachráním. Já říkám, Bože, jestli ty mě zachráníš, já budu říkat, že jsi živý. Amen. A to dělám, to činím prostě, otevřela jsem srdce k Bohu, haleluja, a Bůh změnil můj život.
A dnes jsem úplně jiný člověk a děkuju Bohu, že on za to zaplatil svůj vlastní život. A já chci žít ten efektivní život na této zemi. Ten, který Bůh pro mě připravil. Amen. Mně nevadí, že přichází těžkosti a zkoušky a různé věci. Boží slovo nám říká, že my máme mít z toho radost. Amen. Haleluja. Mám se radovat, takže raduj mi se z toho, že přichází zkouška. I když prožíváme prostě utrpení nebo protivenství, raduj se. Haleluja, když trpíš pro Krista, tak na tobě spočívá duch slávy, to je dobře, máš mít radost utrpení, stejně jako Pavel, ten se naučil mít radost utrpení. Amen, haleluja, takže se raduj, to je pro tebe požehnání, že můžeš trpět pro Krista. Amen, haleluja, sláva Bohu. Takže začleň se do těla Kristova, modli se, nebuď sám, protože já vím, co to je. Haleluja, sama jsem si to prošla, já chci prostě vás tady vyzvat, vy, který nemáte společenství Božího lidu, prosím vás, modlete se a začleňte se. Neříkejte zítra nebo později, jde o vás, jde o váš věčný život. Když řešíš, jak se chceš i dostat do nebe, i když jsi znovu zrozen, myslíš si, že člověk, který řeší, se dostane do nebe, myslíš si, že člověk, který nežije tak, jak má žít, se dostane do nebe, myslíš si to? Protože Bůh je čistý a svatý a před ním žádný hřích neobstojí. Pokud budeš řešit, haleluja, když přijde Ježíš Kristus a ty nebudeš činit pokání ze svých hříchů. Ano, my jsme byli ospravedlněni skrze víru, ale pokud ty řešíš a nečiníš pokání ze svých prostě hříchů, nedostaneš se do nebe. Je důležité, aby si žil ten čistý, svatý život. Haleluja, takže se modlí, vyznej to jako hřích, že nemáš společenství Božího lidu a začleň se. Amen, protože příchod Pána se blíží a můžu vám říct, že dneska, když jsem měla takový ranní chvilky s Pánem, když jsem přemýšlela, úplně jsem prožívala, že příchod Ježíše je blízko, opravdu velmi blízko, ale já ti chci říct, jsi připraven vstoupit do Božího království. Teď nemluvím o tom, že jsi přijal Pána Ježíše do svého srdce, ale žiješ ten čistý svatý život, žiješ, co říká Boží slovo. Haleluja. Činíš, co říká Boží slovo. Pokud ne, tak prostě hřešíš a je potřeba, aby si to vyznal. A já ti přeju, haleluja, mým přáním a věřím, že i Božím přáním je, aby každý člověk došel spásy, aby jsme se setkali v nebi, až bude ten čas. A já tě chci potkat v nebi, já chci, aby ses tam radoval, abys měl věčný život. Ale je to už na tobě, jestli se rozhodneš ano nebo ne. A Bůh ti dnes sem říká, haleluja, jsi připraven na nebe. Opravdu žiješ ten život, který máš žít. Haleluja. Pokud se tě dotýká Duch Svatý, a já vím, že se dotýká některých lidí, kteří sledují tento záznam, pojďte činit pokání. Vždycky cesta k nápravě je, že činíš pokání. Tak pojď činit pokání. Právě teď se mnou, můžeš se mnou opakovat, pokud jsi zřešil a víš, že nežiješ, jak máš žít, nežiješ podle Božího slova. Haleluja, nemáš společenství Božího lidu, nebo cokoliv děláš proti Bohu, protože Duch Svatý promlouvá. Haleluja, k lidským srdci a on k tobě promlouval celou dobu, vím to, ale je to na tobě, ty máš tu svobodu, rozhodnit se, tak jak jsme říkali, všechno je mi dovoleno, ale ne všechno prospívá. Amen, rozhodni se, haleluja. Haleluja, rozhodni se pro tu správnou věc, je to na tobě, amen. A já tě chci vidět v nebi, já se chci s tebou tam setkat. Haleluja, abys mě řekl, ano, já jsem sledoval to kázání a já na základě toho jsem tady v nebi a já jsem činil pokání a děkuju Bohu, haleluja. Protože vím, že Bůh zná tvoji situaci, Bůh zná tvé srdce, Bůh taky zná tvé pády. Amen, ale on tě miluje a vždycky je cesta k nápravě. On to řekl i ve svém slově, že když vyznáváme hříchy, že on je věrný a spravedlivý a očistí nás od každé nepravosti. A i to třeba nevydáváš svědectví o Ježíši Kristu. Bojíš se mluvit o Ježíši Kristu, že jsi spasen, že jsi zachráněn, že jsi křesťan. Bojíš se, tak je to hřích. Já teďka nedávno jsem mluvila tady se ženou v Dremenu, která je jehoviská. Já říkám, je to v pořádku. Já říkám, já jsem pastor z České republiky, věřím v Ježíše Krista. Amen. Já se za to nestydím. Haleluja. Už dva lidi tady slyšeli o tom a jenom jsem tady procházela pár. Slyší lidi kolem tebe, že jsi křesťan, že jsi přijal Pána Ježíše do svého srdce.
Nebo Bůh je pro tebe jenom náboženství? Pokud nemluvíš o Ježíši Kristu, je to problém, protože ty jsi byl poslán na tuto zem. Haleluja, běžte a kažte, říkal Ježíš, a získávejte mi učedníci. Amen. A křtěte je ve jménu Otce i Syna Ducha Svatého. Amen. Haleluja. Takže máš jít a máš kázat. A ještě do celého světa máš jít. Amen. Kde jsi dneska? Jsi v obýváku? Jsi v jednom městě, nebo jsi navštívil více měst? Já jsem založila v roce 2012. Já teďka se nechci chlubit, protože někdy mě lidé říkají, já, ty se chlubíš tím a tím. Já se nechlubím, já se chlubím Ježíšem, ale ne sebou. Já tím vás chci i pozbudit. Vy můžete taky si založit svoji službu, kterou vás Bůh vede. Amen. Protože dneska je to tak, že je potřeba, aby jsme byli nějak prostě registrovaní, nebo nějakým způsobem se to projevovalo. Amen. Takže já jsem založila v roce 2012 evangelizační službu. To znamená evangelium ke všem národům. A od té doby už jsem navštívila nějaké státy, že teďka jsem v Norsku, kde sloužím, a usiluju o to, aby i živá voda, společenství živá voda bylo i v Norsku. Amen. Jsem tady na misijní práci, mezi tím vlastně, haleluja, mám na starosti církev v Brně. Možná je to náročnější, mě to nevadí, zatím je to tak, jak to je. Haleluja. Ale běž někam. Káž evangelium, prostě neboj se tam, kde jsi. Haleluja. Možná chodíš do zaměstnání a říkáš, a já moc nemůžu sloužit Bohu. To není pravda. Ty v tom zaměstnání sloužíš Bohu. Amen. Když lidé uvidí, že žiješ podle Božího slova, haleluja, že jsi křesťan, oni budou chtít jít za tebou. Já si vzpomínám, než jsem úplně prostě vešla do plné služby, haleluja, tak jsem pracovala na úřadě a lidé mě pozorovali a řekli, je, ona je věřící, ona se za nás modlí, ona mluví o Ježíši. Amen. Samozřejmě to nebylo v době, kdy lidé měli pracovat. Amen. Ale v době třeba o přestávkách nebo ve volných chvilkách jsem svědčila lidem o Ježíši a modlila jsem se. Modlí se za svého vedoucího. Modlí se za zaměstnance. Kážeš evangelium v tom zaměstnání. Jsi opravdu tím světlem, jsi příkladem. Pokud jsi, tak to je tvá služba. Možná si říkáš, je, já prostě mám rodinu, musím se starat o rodinu, nemůžu jezdit do Norska, nemůžu jezdit do Prahy, nemůžu jezdit na různý semináře. Já ti chci říct, tvoje služba je rodina. Amen. Vidí tvá rodina na tobě, Kristův charakter, vidí, že se o ně staráš, že o ně pečuješ. To je tvá služba. Takže buď věrný v tom, v čem jsi, a Bůh tě bude odměňovat za tvoji věrnost. Amen. Ne nevěrnost, ale věrnost. A Bůh ví, co připravil pro tvůj život, jakou službu. Amen. Takže já vás chci pozbudit, čiňme to, co máme činit. A pokud chceš teď se mnou činit pokání, čiň, haleluja, právě teď. A Bůh ti odpustí a začneš nový čas, nový začátek, protože Bůh je novým začátkem, Bůh je milosrdenství a Bůh je láska. Amen. Takže pojď se mnou modlit právě teď. Pane Ježíši, odpusť mi všechny mé hříchy. Odpusť mi, že jsem zřešil proti tobě a nežil jsem podle tvého slova. Odpusť mi, že jsem nenavštěvoval společná zhromáždění. Haleluja. A já právě teď činím pokání ze svých hříchů a prosím tě, očisti mě svou svatou krví. Amen. Děkuji ti, že jsi mě odpustil, že je to dokonáno. Haleluja, protože ty už jsi dokonal na kříži a zaplatil za můj hřích. Děkuji ti za to, že právě teď krev tvá svatá mě očisťuje od hříchu. A já mám nový začátek. Děkuji ti za to, Bože. Amen. Haleluja. Takže Bůh vám žehne, když jste se dívali na tento záznam, viděli jste, že šli kolem různí lidé. Haleluja. A viděli. Amen. Haleluja. Nestydím se. Nestydím se, že kážu Boží slovo. Nestydím se za Ježíše. Nestyď se za Ježíše. Haleluja. Chvála Bohu. Ale buď na to hrdý, že jsi že patříš Ježíšovi, že jsi Ježíšovec. Amen. Haleluja. Sláva Bohu. Takže Ježíš je v tobě a ty svědč o Ježíši tam, kde jsi. Buď tím světlem. Haleluja. Sláva Bohu. Ať na tobě lidé vidí Ježíše, jeho charakter. Amen. Takže Bůh vám žehnej.
Děkuji vám za pozornost a mějte krásný zbytek dne. Mějte vítězný den, protože čemu uvěříš, to prostě budeš mít. Takže Bůh vám žehnej a naschle.